Bčko se nás ptá, jestli je tahle výroková formule tautologií. No, tak zkusíme to nejprve hrubou silou. Tak zase tady máme tři proměnné, čili je to hrubou silou ještě docela zvládnutelné. Máme tady x, y, z. Ta formule je, že negace x nebo y implikuje z a to má implikovat, že y nebo z. Fajn. Tak, to musím posunout jemně rukou. Můžu udělat čáru tady. Doplníme tady zase systematicky. Ty hodnoty. Mohl napsat větším. Tak. Ale jdeme na to. Y nebo Z? Fajn. Y implikuje Z. To znamená, nulové je to tehdy, když Y je 1 a Z je 0. To je to 0. Když y je 0 a z je 1, 0, 1, 1, 1, 1, 1, 1, fajn. Teďka tato implikace, 1 implikuje 1, ano, 0 implikuje všechno, taky, ale toto ne, ano, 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 ne. Tak. Znegovaný x, oh, a já to opíšu. Teďka chceme dělat nebo. Aha, tady máme teda jeden řádek, kdy to nefunguje. 0, 1, a 0, 1, 1, 1. Čili evidentně tautologie to není, protože pro třeba tady samý nuly a tady, když x je 1 a y a z jsou samý nuly, to není splněné. Tady by bylo už o trošku horší snažit se to vyřešit úvahou, ale možná by se to vyřešit přepisováním. Což by vypadalo asi takhle. Napsal bych si, že... Nebo opsal bych si ještě jednou tu formuli. Tak. A teďka, já vím, že si můžu rozepsat tu implikaci. Takže toto opisuju. A místo té implikace píšu. Jak se přepíše implikace? Tak já si to zase nepamatuju, čili budu muset zabít tady jeden řádek odvozováním. No. A implikuje B. Když to zneguju jednou, tak to je a zároveň negace B. A když to zneguju podruhý, tak
Tak je to negace A nebo B. Fajn, takže negace A nebo B. To je to, co tady chci mít. Negace Y nebo Z. A to implikuje Y nebo Z. A teďka to je teda negace x nebo a teď tu mám tuhle implikaci, takže je to negace prvního nebo to druhé. Negace prvního, to je negace Y nebo Z znegované, nebo Y nebo Z. A to je negace X nebo, teďka toto zneguju, takže Y a zároveň Z. Nebo Y nebo Z. Tady má být negace. Zároveň negace Z. Tak, teďka, aby toto bylo splněné, tak, že víc už se to vlastně rozepisovat nedá, tak tady stačí, aby negace Y nebo Z bylo pravdivé. To znamená, my potřebujeme najít takovou situaci a ještě, anebo samozřejmě toto by bylo pravdivé. Takže, kdy tyhle ty tři výrazy, dva výrazy pravdivé nejsou. Tak, když x je 1 a y a z je 0. A když y a z je 0, tak tady je to 0 a 1, tak pro toto přiřazení, to znamená x je 1, y je 0, z je 0, ta rovnice není splněná. Fajn. A tím pádem, když jsem vyplňoval tu tabulku, tak jsem tady udělal chybu, protože 1 nebo 0 je samozřejmě 1. A teďka to opravdu odpovídá. Ta jediná nesplněná záležitost. Jediná nesplněná, která nám kazí tu tautologii, je tenhle ten řádek. Takže pomocí těch Damoganových pravidel na přepisování tady těch formulí výrokové logiky si tu formuli můžeme upravit na negace konjunkce a disjunkce a z toho by mělo být jednodušší to řešení vykoukat. Ale tady je ta pracnost tak zhruba stejná, jako když uděláme tabulku, zatímco v tom příkladu A, kde jsme jenom hledali splnitelnost, tam se ta logická úvaha mohla docela dobře i vyplatit. Tady až tak moc ne.